Zkratky mysli, co je to limitované rozhodování? Jedná se o zkratku mysli, kdy aplikujeme heuristiku dostačující rozhodnutí místo hledání optimálního rozhodnutí. Jedná se o náš běžný způsob rozhodování kvůli snaze ušetřit energii a limitované kapacitě našeho mozku. Zkratky mysli, limitované rozhodování, příklad. Jana vyrazila na nákup do supermarketu a protože chce zachovat krásnou přírodu i pro další generace, nakupuje obecně výrobky označené eko a bio. Pouze přítomnost tohoto označení vede k automatickému nákupu výrobku, aniž by se snažila porovnat, zdali se jedná jen o trik pro zvýšení ceny a vedle se nachází stejně kvalitní výrobek, ač nemá označení bio nebo eko. Proč se něco takového běžně děje? Zkratky mysli, limitované rozhodování, jak vzniká? Díky limitované kapacitě naší mysli jsme nuceni pro ušetření energie a dostatečnou rychlost rozhodnutí spoléhat na různé zkratky, takzvané heuristiky. V tomto případě se snažíme o dostačující a ne optimální rozhodování. Tento přístup je v pořádku, pokud se jedná o nedůležitá rozhodnutí. Naše mysl používá množství tzv. Heuristik, neboli zkratek pro rychlé rozhodnutí. Pokud jsme si jich vědomi, můžeme se často rozhodnout lépe, když se jedná o důležitá rozhodnutí. Zkratky mysli, limitované rozhodování, na co si dát pozor. Pokud se při rozhodování spoléháme na známé zkratky, lze toho zneužít. Jinak řečeno, nelze ovlivnit a zvýšit statistickou šanci, že se budeme chovat dle očekávání. Různé nápisy jako bio, eko, fair trade, celozrné nebo jim podobná označení jsou často možností, jak zboží zdražit a zároveň zvýšit šanci k jeho prodeji. Tím, že k rozhodování nepoužijeme naši kritickou mysl, se často dopustíme očekávaných chyb, které vedou k neefektivnímu rozhodnutí a horšímu výsledku. Například utratíme více peněz, než jsme plánovali, nebo dostaneme menší balení výrobku. Zkratky mysli, limitované rozhodování, jak jej můžeme využít. Při znalosti lidského chování a využívaných heuristik můžeme zvýšit statistickou šanci na prodej našeho zboží, zvýšení jeho ceny a k tomu ještě i vytvoření lepšího pocitu v lidech. Jednoduše řečeno, sledujeme vznikající trendy a následně zboží patřičně označíme nebo přebalíme do nového obalu.